A zdar. Taky potichu celou dobu na ní. Čau, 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 ahoj lidi, nazdar, ahoj, čus, čau, Wings, tu slovka, děkuju. Je tak dlouhý, že to tak ani už to... Tak je 6 měsíců. A jelikož polovina z 6 jsou 3 a máme rok 2023, tak bych rád připomněl některá významná videoherní výročí. Letos má 10. The Last of Us. GTA 5. Dota 2, Saints Row 4, Papers, Please, Splinter, Blacklist, Bioshock Infinite, 20, Prince of, The Sands of Time, Max Payne 2, Call of Duty, Need for, Underground, Warcraft, The Frozen Throne, Manhunt, Postal 2, Devil May 3 2, 30, Doom, Myst, Mortal Kombat 2, Star Fox, Duke Nukem 2, 40, Mario. 40 let, pěkný Vixotu, si děkuju za pěknou vložku, máme jenom 11 minut, než začne socího chat, ale děkuju za resub, děkuju a na kraj děkuju za 20 měsíců, teda ten Pepa, no, že ten tomu zase dál. On se stihl zesrat, ten Pepa, výborně, no. Já jsem dneska ostříhal, co ty, já jsem udělal poličku a sešel jsem se s M-Wantedem. Jen se herdine pěkně směj, je celek možný, že narukuješ do první linie pod vedením PP a smích přejde. Slečno, vy jste úplně vymrdaná v palici. Úplně vymrdaná, sorry jako, ty vole. Pepan Česnejku za 3 měsíce, jítej zpět, brý den, ahoj, děkuju. To jí pošlu, pošli jí to, jen jí to pošli. Restrákoval ten klip od tebe, že by si ho poznal na to, a prý mu dáš vědět na Twitter, kdy, to bude 10k views. Do prdele, že by to musel udělat předtím, než ty volby skončej. Jedě, nerozčiluj se, u těch lidí to nemá cenu, jinak přeju hezký večer. Já nevím, jestli jsem schopný někoho přeargumentovávat, já jsem nikdy nebyl v debatě, kde by mě někdo kontroval. Tweetni mu. Okej. Okay. Na čem bude stream, nebo si můžu taky pustit písničku. Máš to přímo v názvu napsaný, o čem bude stream. Přestávám číst chat, mám 9 minut, čete, 9 minut, abych vám řekl všechno. Jo, takže... Babiš zrušil zbytek kontaktní kampaně, Babiš už nikam jezdit nebude, přišla mu další výhruška prej. Tentokrát tam bylo napsáno, toho raka, co v sobě nosím, už stejně nepřemůžu, ale pořád se ještě můžu stát pro své syny hrdinou. Měl napsat anonymní autor. Jo. Že pokud vyhraje ano volby, tak si vezme flintu a vydá se na svůj poslední lov, mu napsal. Zbytek si pustíme v tiskovce, jestli nám zbyde nějaký čas. Tak. Zeman to rovnal se svým polským protějškem, to, co prohlásil Babiš, moc mu nepomohl, protože prohlásil, že fakt ta jeho výmluva, že mu to přijde nepředstavitelný, že by někdo napadl Polsko, že to není úplně jako hypotetický, že to je docela blízký realitě, takže to vyžehli, ale Babišovi ve volbách moc nepomohl. Tady tenhle dar 300 tisíc od Agrofertu, který dostal hospic nějakej, tak napsali na sítě, že ho vrací. Nechtějí být součástí předvolební kampaně. Vypni hudbu, plus nejde ti skoro rozumět. Já musím být asi úplně hluchej, ty vole. Já musím být úplně hluchej, protože já tu hudbu sotva slyším. Mám takový podezření silný, že mě trolíš, RTZ-ka.
A nebo si zapnul kompresor, ty vole. Lidi to kritizujou, ty vole, že Babiš už nemůže udělat nic dobrýho do píči, že jo, lidi skritizujou za úplně všechno. Vole, klidně ať Babiš dělá dobrý věci, ale nemůže se divit, že když takhle prostě před volbama začne dělat tunu dobrých věcí, tak mu to nikdo nevěří. Když chce dělat dobrý věci, tak je dělá takovým stylem, že mu to nebude potom pomáhat v předvolební kampani. Jesus. Hudba je relativně tichá, ale keštění zpráv to není úplně příjemný. No tak jako když tam pošlete cápka, co blije do mikrofonu, tak já vím, no, docela se to s tím bije. Tak, generál Pavel taky zrušil kontaktní kampaň, ale jenom co se týče dneška. Zítra už bude nachystaný na toho Babiše rovnou ve dvou debatách. Nejdřív na Novinkách ráno a potom odpoledne večer teda na Primě, kde se na to koukneme společně. Tohle jinak napsal Babiš seznam zprávám. Pořad ptám se já, myslím, že to je ten samej pořad, kde Borka grilovala toho Petra Pavla, nevím, jestli to byla ta sama, jo. Bude to i potřeba jakékoliv další informace, se vám k dispozici, děkuji, Jiří Kubík. Tohle jsem Andrej Babiš na prezidentský duel, před chvíli přišla odpověď. To není možný ani. To není možný snad ani, ale... Ach jo. Na západní frontě klid. Jsem ani nevěděl, že se to natáčelo v Česku, ale tady tenhle film od produkce Netflixu, který sfilmoval populární knihu o první světové válce. Je to celkem fajn, občas mi to přijde takový přehnaný, jak ti lidi reagujou, ale to, je to fajn. Uběhlo to strašně rychle, ten čas, když jsem se koukal na ten film. Janisku, děkuji ti za 2 měsíce, vítej zpět. Já to doporučuji, může to vyníst až 3 Oscary. Takže nominace, jo? Nominace. Nevím za co. Nevím, nemám čas to číst, kurva. Jdeme dál. Zemřel další zpěvák, tentokrát lídr kapely Plexis, Petr Hošek. Já to moc osobně neznám, ale třeba vy to znáte. Byl to člověk, který docela... razil punk na české scéně. 348 tisíc hlídnutí je na punk docela dost dobrý. Kurva, to znám. What the fuck? Zapomenout na zváry, vždyť svět jsou jen báry. Protože to je Ramote s Petřem Eteri. Tak tady tyhle ty punkový kapely většinou dělali covery, no. Nebo aspoň po podobným stylu hráli kapely na... vesnických zábavách a to vždycky byl nějaký cover. Čete! Já jsem se vám zapomněl pochlubit, že mi včera k těm suchám přišel ještě takovýhle dárek. Ho ho ho, Jelly Belly. Takže musím poděkovat X-Zone i za tohle a teď už to můžu zežrat. Ho ho ho. Slušně, mňam. Dobrý. Tak. Turecko představilo nový Bayraktar. No spíš turecká firma Baykar. Motor se vyrábí v Ukrajině, zatím oficiálním odběratelem je pouze turecká armáda. Samozřejmě je možnost darovat Ukrajině, je to upgrade původních Bayraktarů. Já se omlouvám.
Já se tak omlouvám. Ten skurvený plexis byl tak kurva potichu. Že jsem to dal úplně na maximum. A teď tohle mi úplně odjebe uši. Omlouvám se. Ty pičo, furt moc na hlas. Ty pičo, co to je? Lidi by se fakt měli naučit pracovat se zvukem. Fakt to nechápu. Mně přijde, že furt žijeme ve světě, kde borec tam namrdá hudbu, tak ty vole. A vůbec nekontroluje, jaký to má audio. To je úplně slyšet, jak to deformuje tu hudbu, jak je to na hlas. Wow, moc pěkný, no. Takže motor se vyrábí na Ukrajině, dolet až 930 km, výška letu až 937 km, vydrž baterie až 5 hodin. Hmotnost nákladu je až 1,5 tuny. To je hodně, ty vole. Může už snad nosit auta a jiné. Auto, hmotnost. No? To prostě může převážet sedany, ty vole. To by uneslo i Vojtu. To je fat shaming! Styď se! Tak. Podle běloruských médií prej Ukrajina požádala Bělorusko o pakt o neagresi. A Lukašenko. Žádají nás, abychom za žádných okolností nešli do války s Ukrajinou, nepřesunovali tam naše jednotky, navrhuji, abychom uzavřeli pak o neútočení. Nevím, proč to Ukrajinci dělají, říká Lukašenko. Jo, úplně clueless, no. Vůbec nevím. Vůbec nevím. Já jsem si teď uvědomil problém. My jsme na Discordu vlastně. Moje ségra, ty vole, si ani nepamatuje, jaký tam má účet, já se pochčuju. Čau. Haló. Ahoj. Ahoj, Ninko. Čau, ženo, pořádku. Čau. Máš? Herdin, my sa musíme 5 minút predstavovať. Ne, kto říkal? Ježišmaria, dobre. A asi ma trolil chat zase, vieš. Môžeš to vyhodiť, ak chceš. Ten duelist. Ja ich neznášam, prisám Bohu. Pepegi, fakt. Ne. 5 minut, ne, 10 minut. Já jsem ti tam psal v těch instrukcích, ať si napíšeš životopis krátkej. No, jsem to skypla. Aha, dobrý, no. No nevadí, nevadí. Jako obvykle ten pořad je fakt jako profesionální, že je tam všechno tip-top, přesně a tak, ale fajn, kvůli tobě to udělám, že to trochu pozměním. Kde mám ségru? Pranto. Jak to mám u mě vědět? Já nevím. Ty to tady vedeš přece. Já někoho vidím už v Twitch game. Aha. Raduša. Aha, takže má tam čeká na Discordu nebude. Takže nám to bude jako říkat znakovou řečí ty odpovědi, nebo co? Souhlasím, já jsem stejně chtěla vyhrát, takže... Sorry. Dobrý den. Herlové. Už se tam taky hrnu. Itele, já si děkuju za 83 měsíců, vítej zpět, herlové, děkuju. Vítuji na mobilu rychle, že zveš toho resta. Já nevím, do čeho to zahrnu, čete. Zítra je debata, pozítří je snad taky debata. A pak už jsou volby. Možná tak po volbách, to není tak, že bychom se bavili o volbách, to, aha. Katka už tam čeká, okej. Okay. Dobrá.
Fajn, tak já jenom něco zkusím. Ne, to nemusím zkoušet. Mhm. Tak to je pěkný, že tam vidím Radku, ale Radku neslyším. Ona, doufám, že tam nějak řeší ten Discord. Tak, Spectator. Producer. Když se Radka naučí znakovat slovo Morbius, tak by mohla stejně vyhrát. Nice one. OK. Tak já jdu nějak vysvětlit, co to ten Discord je asi, nebo já nevím. Ivo napíše, že potřebuje práva na Discord. OK. Ale už ji tady máme na Discordu v místnosti. Jo? Mhm, teďka se zrovna připojila. Aha. Já bych měla být tvůj moderátor, nechci se vtírat, ale ty vole. Tak na takovou dobrou práci. Se já můžu vysrat. No teďka bychom potřebovali nový zrovna. Kámoška píše Raduška, len si daj unmute, máš mute, víš, na mikrofoně. Ohledně angličtiny. Dotazník ohledně angličtiny. Mohli bys ho prosím nazdílet. Jasně. forms.office.com, máš to v chatu. Angličtina jako světový jazyk, začít hned. Angličtina jako světový jazyk, jsem žena, muž, jiné, věková kategorie, OK. Máš takhle fázový, to je pěkný. To je dobrý. Když se to před člověka nahrne úplně celkem naraz prostě všechno, tak nemá takovou touhu prostě. Kapeš. Já jsem pičus. Že to zase nevyhodilo toho spectatora. Dobrý den. Dobrý den. Už ty měsíce ani nepočítám. Domklove. Já taky ne. Aha, Radka už je bez webky. Paráda. LOL. To nastavuje Tereza, ona chce být vidět. Ty Pavle, kdo ti nastavil, když jsi dávno stream? To by mě zajímalo. Jsi nemohl zvládnout sám, hele. To. Co? Jako malý stavěl Legos, pak se stavil počítače a myslíš, že nějaký OBSko pro mě bude problém, jo? Něco stavět neznamená, že to jako do něčeho, no to je jedno. Jasně, já nevím, kdo řešil hodinu stream klíč od notebooku, aby fungoval šerování. Franto, prosím tě, ty pomlč, jo? Ty jsi mi poslal blbej odkaz. Už od začátku jsem tam měl blbej odkaz a ty jsi o tom nevěděl. Tam stahoval všechno možný a celou dobu jsem pracoval se špatným odkazem, ale už mi volá ségra. Bylo to až moc podobné, jak jsi nabouchal do klávesnice. Ano. Pavle, prosím tě. Já vás slyším, ale přístup mikrofonu byl od... Nemáš nastavený mikrofon, Denisa mi to dává dokupy. No a po mně chceš co? No, když to zvládneš to, nebo chci po ně poradit? Jak zvládnu, tady potřebuji slyšet, Radko. Já to vím, tak snad chvilku počkáš, ne? No jo, zvládnu toho chvilku počkat. No, tak mi to nastavuje, Denisa mi to nastavuje, já nevím, proč to nejde. No dobře, fajn. Řekni, jo, ať ti tam dá správný mikrofon v tom mikrofonu. Správný mikrofon mi tam máš v tom mikrofonu, Deni. Jo, ale já nevím, kde to je. Tady. Ona neví, kde to je. Pozubený kolečko vlevo dole, voice and video a input device. Stáhl jsem nohy, lehl jsem si na kostreč, pojďte znásilnit. To je tak sexy. Jak žvíkáš tu žvíkačku? Nepřestávej. Už budu. Dobrou chuť vám přeje Vitana. A hezký stream vám přeji já. Gechigasm. Proč jsem na Google přihlášená na Discord? Ne, nebo já nevím. Aha. Rozumíš tomu, Pavle? Jo, on se mutl. Já nevím. Ne, já nejsem mutnutý, já ti slyším. Počkej. Och jo, to je s těma Discordama, to je sračka. Radko, proč to nastavíš až teďka, ale?
Pavle, já jsem byla na tréninku, já jsem přišla ve čtvrt, vždycky chodíš pozdě. Tak prostě jsem to začala nastavovat, až jsem přišla dom. Tak jako, Radku, já zrovna u člověka, který mu jsem řekl 6krát, že to bude až příští týden, bych čekal, že už to budeš mít jako pořešený. Ty vole, neser mě, Pavle. Já jsem na tebe čekala každý týden a do prdele jsem nevěděla, jestli to vůbec bude, víc. U tebe to nikdy není jako 100%. Ale už to mám tam někdo. To je pravda, no. Píš, jo, voda, už to jde. Jsem dneska skoro na poslední chvíli jel do Prahy. Jo, jaký máš mikrofon? Mám mikrofon tady ten. To je ten, jo, ten první. A už to možná bude. Tak já to tady. No, tím. Že do interakce, co to je? Na počkej. Flíru, tam je Pavel. Zkus teď mluvit. Hovno. Slyšíš mě? Jo, vypírám já slyším. Jak mě slyšíš? Slyším tě dobře. Slyším tě dobře. Ty jsi tam asi vymalovala celý pokoj, abys dělala green screen. Do prdele to byla... Já to nechci už takhle mít, ale nemám na to čas. Jako co tam chceš mít? Mám si tam pověsit nějaký plakát nebo co? Ne, jenom mě fascinuje, jak jsi to pořešila, ten green screen. A i dveře mám zelený. Víš, jak je to hnusný? No je to hodně hnusný, smart. Ne? Hodně smart. Ahoj. Ahoj. Hele, Pavle, myslíš, že mi bude ještě... No to je jedno. Ne, to nebudu řešit, dobrý. To, co chceš, Radko? Já jsem chtěla ještě spustit já stream a teďka nevím, jestli mě půjde kamera i tady, i na tom streamu, víš? Jo, mělo by ti to jít, stačí, když, protože vlastně už to používá tady ten zdroj, takže už by to potom mělo fungovat, jenom hlavně to nevypínej tady a nezapínej stream. Jakože, jak to máš budeš, teď to zkus zapnout. Budeš streamovat obrazovku, kde je tvoje kamera, tak nepotřebuješ tam ještě kameru v OBSku, vypni v OBSku a zapni stream, ať můžem i tvoje odpovědi brát. Počkej, v OBSku, když zapnu OBS, tak mám dělat co? Počkej, snímání plochy. Deaktivovat. Dej si prostě scénu, kde máš normálně to, co streamuješ a deaktivuj tam webku. Budou to zdroje, jo, kde máš tu webku, tak dej vlastnosti a tam dej deaktivovat. No vlastně ono se ti to nenahodí, protože už to využívá ta tvoje stránka, normálně to zapní. No ty jsi ti chtěla říct, že to nevyužívá moje stránka. Že to už nejde znovu. No jasně, no. Zapni stream a jedem. Jo, počkej, ale já teďka zase písně mám nastavený lulko. No to je jedno, klidně si to zapni, já si to tady pořeším to. Jaké já si to tady pořeším. Klidně si to řeš, já si ten stream můžu zapnout během toho. Chápeš? Co na mě vyjíráš, co chceš po mně? Denise, a co to kafe? Co chceš po mně? Zapni ten stream, Radko. Je to tak těžký na to start streaming tlačítko, abychom mohli ty věci brát i z tvýho chatu. Já to mám zaplý, ano. Paráda, počkej, já se jenom kouknu, jestli mi nekecáš. Radko, vypni si ten mobil. Kurva, to je pusirace. No dobrý. Ano. Streamuješ černou obrazovku, by the way. Teď tam potřebuji netíka nastavit, já tam mám nastavený buď to hru, nebo že jo. Počkej, tak já tam musím tam nastavit. Tam nemáš snímání obrazovky, jo? Mám, ale tu tady nějaký, se to postralo. Počkej. No to je jedno, dokud nás slyšet, tak je to v pořádku. Tak, fajn. Teď jenom otestuju zvuky. Řekněte mi, jestli uslyšíte teďka něco. Jo. Já neslyším Ninku, Ninko, jsi šmítnutá. Ano. Už jsem slyšela tu. Slyšela jsi něco, jo? Mhm. Louis slyšela? Ano. Radko, ty jsi slyšela? Slyšela. Paráda, OK, dobře, fajn. Dobrý, paráda. Tak jo, tak sociochat může začít. Já vás vítám u třetí sezóny, třetí epizody. Děkuju pozvání do tady tohohle třetího dílu Přímula
Lady Hunigen, ahoj Nínko. Ahoj. Představíš se nám trochu? No, to jsem se bála. No tak volám se Nina, jsem na Twitchi celkom nová, mám rada auta. To je asi všetko. To stačí. To je už dost distinktivní u tebe, no. Tak, máme tady Flowy, ahoj Flowy. Ahoj. Já už jsem na Twitchi 7 let a byla jsem jedna z prvních, co hodně říkala, že hodně mluví, takže si myslím, že mě hodně definuje. Super, paráda, to chceme vždycky, když tady a chytře ještě mluvím, to jsem zapomněla říct, sorry. Ok, tak přece jenom máš chytrýho přítele, tak ještě aby ne. Tak, mě volá. Poslední, kdo přijal pozvání už po šestý, je moje ségra Radka. Ahoj. Mě už všichni vyhoune. No tak jako vyhou, že jsi moje ségra akorát, to asi nestačí, nebo jo? Dobře, tak baví mě hry, baví mě tanec. No, na Twitchi jsem 2 roky. To máme v genech, no. Hry a tanec, tak jo. Dobrá, já vám teda vysvětlím pravidla soutěže. Nejdřív to začne tak, že si zatočíme kolem, kdo dneska začíná. A poté se budete jednotlivě střídat v hádání nejčastějších odpovědí na otázky, které budeme pokládat chatu. Otázek bude celkem 7, vždy se položí otázka, v chat na to bude odpovídat v prvním pádě. A potom budete hádat nejčastějších 6 odpovědí. Podle toho, jak nejčastější to bylo, tak dostanete bodové ohodnocení. To zase změnil. Sakra. Body jsou 1000 až 500. No minule jsi tam nechal jedničku a zbytek nuly. Ok, whatever. Tak, počkat, tak, měl byste to teďka vidět, máme to tam. A... Pravidlům, jsou nějaký zakázané slova? To si myslím, že je strašně důležitý. Jo, pokud bude nějaká odpověď, která bude diskvalifikována, nebo bude nějaká nevtipná, moc prasácká, tak ji diskvalifikuju, vždycky to předem řeknu. Katko, co tam děláš? Nic, Zubry. Co hledala jenom. Miluji vaši chemii, obožím. Myslíš, že každej vrst, ty vole, Radko? Mohli byste streamovat spolu, prosím? Jako jen tak nápad. No, Radko, přijď sem, pojď. Ale zelený stěny... Všechno sedí. No, to pokoukala ode mě. Tak, dobře. Což? Ještě bych měl něco říct o nápovědách, vždycky, když někdo neuhodne v nějakém kole, když v jednom kole neuhodne nikdo nic, neřekne žádnou správnou odpověď, tak poté se bude točit kolem, která ze soutěžících dostane nápovědu. Až bude na řadě, tak já ji nějakým způsobem poradím a poté bude moci odpovědět. Vždycky, když někdo bude až moc napřed, třeba asi 1000 bodů, tak dostane nápovědu, nebo vlastně nápovědu nebude moc dostat, a když bude až 1000 pozadu za ostatními, tak nápovědu dostane garantovaně. Já se omlouvám, jestli dneska nějaký grogy. Tak, ale myslím, že už jsem všechno vysvětlil, je něco, co vám není jasný, holky? Jo, ještě byste neměli koukat do chatu, protože v chatu vám, jako on to není úplně, že by vám poradili nebo tak něco během té hry, ale během toho sběru informací budete moct mít tak nějak povědomí o tom, jaké odpovědi tam budou nejčastěji padat, takže nekoukat do chatu, nebojte se, zase tak dlouho to trvat nebude. Tak, a stejně si s nima nebudete moc povídat, protože to bychom tady měli plkárnu. Všechno teda jasný? Asi jo. Jo, dobře, tak se můžeme vrhnout na první otázku. Dnešní otázky připravovala Creeper. A první otázka chatu je... Jmenujte něco, co je studené. Dvě odpovědí začíná, jak uvidíte, časomíru. A myslím, že bych to tam mělo všechno... Jak to? Flowy, ty nestreamuješ? Ne, mám. Aha,
OK, tak já to udělám znova, pardon, pardon. To nebylo v instrukcích, byli skromné, ale našli streamování. Potřeba snímat plochu, já nevím, jak to dělá se. Ale můžu zapnout samozřejmě. Počkej, se to se smázlo, Franto. Pavle, bylo to nastavené na všechny streamy, co byly živě. Nechápu. Ne. Na tu obrazovku to vím, ale já to tam prostě nemám. Proč mi ta flowy vždycky zmizí? Já jsem to nesetnul. No. Tak, set. Start. Já se omlouvám, jsou vždycky technické problémy, než se to takhle rozjede. Už by to mělo být, mělo by to detekovat i Flowy nehraje. Takže teď 50 vteřin se to bude vybírat, chat už píše. Teď tam zapnout stream? Počkat, teď no, sorry, já bych měl respektovat, že jsi grogy teda. To je vtipálek ta Flowy. Můžeš mě mutnout? Nebo? No, ne, jsi nervózní, tak moc mluvím, víš co? V pořádku. Nikomu do řeči neskáčeš, ostatní soutěžící buď to radši nemluví, anebo by mluvit neměli, protože pak tam slyším vrzání židle, mobily, všechno. Tak, ještě 13 vteřin, já si mezi tím tady vytočím, která ze soutěžících bude začínat, takže máme tady Flowy, máme tady Lady Hoonigan a máme tady Radušku. Tak, začínat bude... Já jsem se překli. Jak jsi tam napsal, ty bambulo? Pardon. To je jedno. Tak, začíná Radušák. Mám říkat. Teďka, Radko, prostě proběhl sběr odpovědí chatu na tuto otázku, co vidíš na obrazovce a ty máš teďka uhodnout, co v tom chatu padalo nejčastěji. Můžeš hádat za 3, 2, 1 teď. Let? To. Či další? Ne, to je všechno. Takže let, koukneme se na let. Teď jsem si uvědomil až teďka takový problémek a to je ten, že Nínky chat všechno píše slovensky. Takže já to budu muset vždycky ještě hledat slovensky, dobrý. V pohodě, máme tady led a máme tady luat. Jad. Dobře. A dohromady to dává 64 hlasů. A 31 skóre Radka si odnáší body za druhé místo. Tohle místo byl by na... Místo byl by nastavu. I druhý místo, jsem první. Odpověď to byla druhá nejčastější odpověď. Jo. Tak. Na řadě teďka bude Lady Hoonigan. Tak, Niko, můžeš. Zmrzlina. Takže to je slovenský český zmrzlina. Albo nanuk. Počkej, tak zmrzlina nebo nanuk? To je jisté, ne? Zmrzlina. OK, dobře, fajn. Takže zmrzlina. Jdeme se na zmrzlinu. Jenom chci říct, že diskvalifikuju penis a Morbius. Dementi, fakt. Jak jako sadek. Dobře, zmrzlina 19 hlasů, 9,64 skóre. Třetí místo, Nínko, dobrá práce, Nínka si odnáší 800 bodů a nyní je na řadě Flowy nehraje. Můžeš jít od toho? Já se tady píšu list věcí, abych ani nezapomněla, protože mám paměť jak akvarijní rybička. A ani jedna z těch věcí, co holky... Čelky navrhly, mě ani nenapadla, takže si říkám, jestli jsem vůbec hodná pro tuhle hru. Ale napadlo mě jedno normální
a je to pivo. Studený by mělo být pivo, podle mě. No, no. Otázka je, jestli je studený. Hmm. Ale určitě studený typo, pivo je lepší než teplý pivo. Jako každý nápoj, ale tak jsme v Česku a měl by se tam objevit. Jak se řekne slovenský pivo, Ninko? Pivo. Tak jisto. Ok, dobrý, paráda. To se držíme. A možná proto pivo se objevilo na čtvrtém místě za 700 bodů. Takže Flowy si to dává, zatím každá ze soutěžících na svém prvním tahu uspěla. Nicméně už tam máme jenom 3 volby. Teď se budeš muset trefit trošičku lépe, Radko. Zase já, jo. Takže... studený, co je studený? Síčumák. Síčumák. Okay. To už ti vyprávěla mamka? No. Jo, že jsi studený jak síčumák. Ty taky. Co já? Ne, jak to řekla Volipeňský babičce jednou přede mnou, já jsem ale i nerozuměl, co to je, tak jsem jí to řekl, že to o ní řekla. To nevím, teda si to budu vidět z chatu, no, to je blbost asi, ale to je jedno, nechám to. Síčumák. Dobře. Ale zase taková blbost tam není, protože to vidím. Psí čumák. Počkat. Jak se píše slovenský čumák? Nos. Albo čumák, nos. Asi. Nie, pes nemá nos. Tak říkáte jako psí čumák. Přijám se, že nevím. Okay. Mám tady čumák a psí čumák. Když to sečtu dohromady. Když to sečtu dohromady, tak to má 10 hlasů. Skóre nevím, protože se mi to nechce sčítat. Teďka jenom musím spočítat, jestli to má víc než věc, co tam je. Asi nemá. Radka si odnáší 500 bodů. Dobrá práce. Ó, oh, ano, no. Mám to kafe. Ukaži mi ho. Děkuju. To jsou naše hrnky. To jsou naše hrnky. Dobrý, no. Tak jo. Na řadě je Ninka. Cencul. Prosím? To je. Cencul. Co to je? Cencul. No to je, keď ti voda skapkáva dole a mrzne ti postupne, tak to je celá hodná vec, čo sa vytvorí. Rampouch. Rampouch. No. Jo, rampouch. Cencul. Já si myslím, že nejaký cencul culture tady. Co, nějak, to je taky docela občas studený. No. Takže rampouch, jo. Dobrá. Nenašel jsem ho, Ninko, bohužel, ani cencul, ani rampouch. Už tam byl led, ani nevím, jestli to dá dohromady, ale je to hodně specifický. Bohužel, na řadě Flowy nehraje. Tak, já jsem asi příliš poslouchala řezníka, takže ve chvíli, kdy mi jako byla otázka, co je studený, tak mě napadlo, že samozřejmě nějaký tělo ve sklepě, takže myslím si, že mrtví lidi jsou studený, hele. Omlouvám se. Aha. Zde může internet. A to ti nemlouvá systém, že jsou mrtvoly studený. Viděl jsi někdy nějakou na vlastní oči studenou mrtvolu? Jo, a byla studená. Aha, dobrý, já už se neptám. Dobře, takže mrtvola. Máme tady... slovenskou mrtvolu tam nevidím. Mrtvola slovenská, akorát tohle s háčkem, ne? Mrtvolia. Mrtvola, no. Nie, mrtvola. Mrtvola? S takým dlužňom. Mrtvolia. do prdele, to si se vůbec nepočítal, sakra. Jsem to měl udělat slovenskou edici, prostě spíš. Dobře, no každopádně je to úplně jedno, protože mrtvola je na prvním místě a Flowy si bere 1000 bodů. Děkuji pěkně. To je radosti. Jsme čekala.
No, jako já jak znám Twitche, tak jsem to čekal docela dost. Radko, máš tam poslední odpověď za 600 bodů, je to na tobě. Studená, studené, studený. Studený můžou být nohy. Jej, voda studená, co já vím, co je napadlo. To tak vidím, tak to bude... Studený nohy. Nohy! OK, dobře. Určitě člověk uvědomí. Fajn. Dobrá. No. Nohy tady mám. Ale jsou jenom dvě, bohužel. Bohužel, nestačí to na top šestku. Zkusí opět Nínka. Dobrý počet, ale. Ty kokos. Možná tam byly ještě nějaký slovenský nohy, ale asi by to nestačilo. Tak zkusíme tu vodu. Vodu. OK. Ti Radka poradila docela, viď? Hej. Nic ma nenapadá jiné. OK, dobře. Já už jsem si tady otevřel Google překladáč, takže vidím, a to je rovnako. Je... Ano, to je rovnako. A voda. Z 10 hlasy 5,07 skóre. Ty musí na pátém místě. Takže Nínka dorovnává. Všechny soutěžící uhodli dvě odpovědi. Takže zatím velice vyrovnaný kolo, Flovy akorát uhodla lepší odpovědi, takže se dostává do vedení. A my se dostáváme do kola druhého. Otázka pro druhého kola je něco, co se bude určitě líbit Lady Hunigan, a to je, jakou věc si necháváte v autě? Odpovídejte v prvním pádě. Já to přeformuluju. Jmenujte věc, co si necháváte v autě. Ještě neodpovídejte. Radko? Ano? Měl jsi tam šumák někde. Kdo ti kupoval ten mikrofon? Ty ne. Já jsi si kupovala. Tak podle toho to vypadá taky. Měl bys ho mít víc u pusy. Takhle. Já. No, dobrý, takhle to asi nebude detekovat to prostředí. Tak, dobře, zpět odpovědí začíná teď, já jsem to mohl teda sice udělat dřív, u toho kárat Radku, omlouvám se. Dobře, já se mezi tím zeptám, jak se vám zatím soutěž líbí. Ráno. Krásný. Já zjistím, že jsem není vůbec kreativná. Však pohodě, máš 1400 bodů, to je ještě v pořádku. Psi čumák ani mrtvola by mě v životě nenapadli. Ten psi čumák mě taky překvapil, že to dostalo tak vysoko, no, ale je to pořekadlo, studená jak psi čumák. Samozřejmě člověk jako hnedka z začátku musí vyzkoušet takový ty první odpovědi, jakože tvoje máma a tak, a říkáš si prostě, ječete jako tak savič, aby tam dal, že tvoje máma je studená a tak, a říkáš si, OK, tvoje máma to nebude, a tak co jiného by to mohlo být. A takhle prostě jdete jako od těch nejhorších věcí, co můžu napadnout, čet až po ty, který vlastně pravděpodobně se tam dostali, no. Taktika. True. Tvoje máma tam taky byla, ale až tolik lidí tam nechtělo, no. A to zrovna mi přišlo celkem vtipný. Tak, dobře, máme tady dobrané odpovědi, poslední, kdo odpovídal, byla Lady Hunigan, takže Radko. Takže já? Takže Flowy má odpovídat, ne, teďka? Na řadě. Ano, ale ty vždycky syčíš. Z nějakého důvodu. Ale to není u nás. No, jako, vždycky, když promluvíš, tak to přestane syčet, tak nevím. Tak. Detekce pohybu, sorry. Tak, je na řadě Radka. Odpovědi byly dobrané, teda Radka, Flowy. Flowy, je na řadě Flowy, Flowy září, Flowy má odpočet.
Tak já si troufnu zase, vypálím tu věc, co tady mám jako první, co byla úplně... Sorry. Já myslím, že... Ne, to je nechutný, já to nedám. Já dám odpadky. Odpadky jsou fajn. Odpadky. Nechám si ostrý odpovědi až na další kolo. Mhm, dobře. Já tady jenom diskvalifikuju mrtvolu, protože opakovaný vtip není vtipem. Pak, škrtám si to, dobře. Aha, okej, okay, to se omlouvám. Odpadky, jo? Mhm. Bordel, dobře, zkusíme odpadky ve slovenštině. Odpadky jsou odpadky ve slovenštině. Není to tam? Bohužel. Ne. Moje auto by mělo odpadky, jako. Okej, okay. Dobře. No moje teda... rozhodně má, nevím, no, zase si čestně, že bych si chtěl akorát. No, Radko, jsi na řadě. Já si myslím, že... Co si nechávám v autě, si nechávám brýle. Brýle? Hm? Okej. Okay. Dobrá, fajn. Okej. Okay. Brýle mají 10 hlasů. Jenom jo. 10 hlasů. Na 7. místě, bohužel. Bohužel. Musí Lady Hunigan. Já si myslím, že nabíječku. Nabíječku. Mhm. To myslí ta elektronická ta nebo nějaká trval. Ženská? No kábel na nabíjení. Tak jo. Nabíječka. Mhm. Nabíječku tam vidím. Má bohužel jenom 4 hlasy. Bohužel. Chloe? Myslím, že lidi jsou těch psi. A neměli by. Ale nechávaj. Aha, okej. Okay. Hmm. Myslíš, že se tam takhle přiznávají, jo, k týrání zvířat? Jo. Dobrá. Okej, okay, zkusíme to tam. Zkusíme to tam. Takže spi, psi. A prosím? Takže pes. Jo, myslím, že psa. Dobře. A to je ještě ten pozitivní scénář. Pes ve slovenštině... Je pes. Je pes, OK. Já jenom pro jistotu. Lekce slovenštiny. Bohužel je tam jenom dvakrát. On tam není jenom, pes. Dobře jenom, pro nás, to pozitivní zpráva. Jenom dva lidi týrá psa. Jo, děkuji za donej, děkuji, akorát až potom to přečtu. Tak, Radko, jsi na řadě? Mhm. Já si myslím, že tvůj chat nechává v autě šprcky. Domy. To byl můj tip číslo 1, nechtěla jsem být rady. Já jsem byla, no. Nice. Proč by někdo nechával chatu? Chatu? Protože si vozil nějak v autě. Protože mladí lidi, kteří nemají kam jít, tak to dělají v autě. Mladí lidi mají auto. Určitě nějaký horší. Dej to sám. Ale panuje okay. Představa, že sex a auto patří dohromady, to je... No. Aha. Vlastně někdy v autě, Pavle. Dobrý, takže kondom. Takže kondom se řekne ve slovenštině kondom. Já tak dám hledat kond. Kondom jsem tam nenašel, ale kondom. Má 27 hlasů. 1,7 skóre a je na 4. místě. Já to přes ten monitor dělám, to nevidím. Takže Radka se ujímá vedení. Nínka je na chvostu, takže musí zabrat. No, vzhľadom na to, že som si nechala otvorené okno 2 dní dozadu a vyslovene mi nasnežilo do môjho auta, tak dáme, že sneh. Nechávaj si v aute sneh, že môj chat určite písal, že sneh. OK, dobře. Takže... Sneh? Áno. Dobře, hledám sneh. Nevidím sneh. Ne, chat. Nevidím sneh, nevidím sníh ani, bohužel.
Bohužel, bohužel. Unlucky. Tak, Flowy? Holky povídaly na běčku a brýle. Tak já si říkám, že peněženka by tam mohla padnout. Taková ta mobil trojice, jak se říká, klíče mobil peněženka. Peněženka. To ono, to je pravda. To je pravda, to do auta patří, ale lidi si to většinou berou sebou, že jo? Takže hledám peněženku. Vím tady peněženku. Kat? A peňaženku? Peňaženku, tam vidím ještě víc. Peňaženka 7 hlasů, 30,65 skóre. Aspoň víme, co odpovídali místo toho sněhu. Ale bohužel to dohromady nestačí, bohužel. Co tam tak necháváte, čete? Nechtějí vědět. Radko? Tak já nevím, jestli mám jít k těm horším věcem nebo k těm normálním věcem. Běž, holka, rozbal to. Je to chat. To jsou toho vada, že jsou toho vada? No vypušť to, hele, vypušť to. No zahoď zábrany. Nechávají tam zaschlé spermie. Tak zas takový hovada, ale nejsou. Ale jsou. To teda jsou. Jak se řeknou slovenský spermie? Rovnako. Aha, okay. Je na to přezatý slovo. Radko, spermie tam není ani jedna. Ani jedna tam není. Ani možný. Ani jedna. Ani možný. Dobře, je čas na nápovědu. Jestli se nemýlím. Tak. Vlastně dobře. Ještě asi Ninka, ne? Jo, pravda, pravda, jestli to chceš, nebo jako už se to vyrovnalo, jakože to, takže když ten sloup začíná takhle na novo, tak je čas na nápovědu. A tu nápovědu tohle kolo dostane, proč se to netočí? Jaha. Tak. Nápovědu dostane Lady Hunige. Já neumím psát. Dávný čas, lebo jsem clueless. Tak. Dobře, takže vždycky se bude nápověda týkat toho té nejmenší nezodpovědné odpovědi a bude to taky reflektovat to, kolik má ten dotyčný bodů oproti svým oponentům a taky za kolik bodů to otázka je a koliká ta nápověda už to je. Tady tuto věc si v autě, teda by si v autě nechala spíše holka. Dobrá nápověda. Já si myslím, že jo. Tak, můžeš. Kabelku. Kabelku. Dobře. Kabelka tam je nějaká. Píše se to stejně v češtině i slovenštině. Ale tam jen třikrát, bohužel. Bohužel. Bych přestal říkat bohužel. Tak, Flowy. Holy shit. No, ok. Puf. já jdu ještě do nějakého bizárku. Můžeš se třeba nechávat v autě holku. Prostě holku. Holku, jo. Aby víš co, aby nechtěla, aby si nakupoval, tak ji necháš zavřenou v autě a nemusíš nic kupovat. Ben. To je dobrý, ty vole. To je dobrý. To je dobrý. Že jsem to musel hledat jako různými slovy a nakonec jsem to našel. Někdo napsal přítelkyni a dokonce nebyl sám. Typoval se k němu jeden, ale to bohužel nestačí. Víra v chat obnovena. Dobrý lidi jsou. OK. Radko, nekoukej do toho mobilu. Povídej. Já si myslím, že si nechávají v autě cigára. Cigára. Dobře. Koukneme se, jestli tahle generace pořád jede cigára. Já bych si radši tam nechal klobásku cigáru. Mňam, mňam. Tak. Dobře, cigára slovensky jsou... Cigarety. Ano, cigarety úplně stejně.
Máme tady cigáru, máme tady cigarety a dohromady to dává 4 hlasy. Škoda, škoda, škoda. Tak, je na čase dát další nápovědičku. Tentokrát už to bude konkrétnější a tuhle nápovědičku dostane z děvčat. Flowy, flowy. Takže Ninka bude muset ještě bez nápovědy, můžeš hned teď. Pusme, že klůče. Klůče. Klíče. To je docela napitel, když si necháš v autě klíče, viď? Je, ale... Uzáš, když se to zamyká automaticky pro jistotu, to je dost problém potom. Klíče. Dobrý, v pohodě, to je jedno. To je jedno, protože je to tam dostatečně krát. Klíče dali 30 hlasů, 15,28 skóre a Ninka si odnáší 900 bodů. Gratuluju, Ninka se ujímá vedení. Hezky, pěkně, pěkně. Chloe je teďka ta poslední, tak musíš zabrat. Dej mi tu nápovědu. Hele, jo, špatný jo, ty body. Chceš nápovědu, sorry. Hele, zabere, ale jo, zabere. Mě to myslí pomalu. Dobře, takže nápověda tady k této předchozí odpovědi, zopakuju předchozí nápovědu, je to, že si to tam, by si to tam nechávala spíše holka. A moje další nápověda je, že to je elektronická pomůcka. Nebo fakt dildo? Nebo vibrátor? To ne, ne. To je první, co mi napadlo, jsem zvíře. Tak jako elektronická pomůcka pro holky, to, to asi jako to je status synonymum pro vibrátor. Ano, přesně, je to tak, je to tak. Čete jste prasata, vole, skoro jsem to prasata. Diskvalifikoval. Je mi z vás zle. Na řadě Radka. Proč bychom to brali do auta? Já nevím. Ještě něco je. Já nejsem holka, tomu nerozumím. Já taky ne. Ještě jako něco zůstalo, jo? No, ještě polovina věcí tam je. Dokonce ta nejhmotnější. Jo, počkej, počkej, tak... Když oni mysleli na vibrátor, tak oni to nemyslí na sebe, ty kluci, ale spíš na to, co my tam jako necháváme, jo? To nevím, hele. To už tam jsou jiný věci. Jsi tak tam napsaný mozek, nebo tak něco, že necháváme v autě. Cože? Mozek? Já dám hřeben třeba. Hřeben? No, já nevím už. Jako, to je dostatečně random na Twitch chat, ale nevím si tím správným způsobem. Hledám hřebeň. Ani jednou, Radko. Ani jednou. Na řadě je Lady Hunigan. Tak zkusíme něco jako tu tvoju mamu, alebo také něco tvoje mama, alebo jak jste to hovorili? Tvoja mama. Je to tvoje definitivní odpověď? Jo. OK, koukneme se, jestli je tam tvoje mama. Hledám. Tvoji mamu tam vidím. Říkám v prvním pádě, vole. Proč to píšete takhle? Tvoji mamu napsali 3 lidi, 1,52 skóre a jinak tam tvoje máma už není, bohužel. Pardon, ten asi, nevím, asi to není vtipný nechávat tvoji mámu v autě, no. A přitom je to tak pravdivý docela. Vždycky tam necháš, jdeš na nákup, uděláš všechno pro ní, aby se musela hejbat. Tak, poví. Z normálních věcí, věc, kterou máme neustále právě při ruce, což je třeba telefonní přístroj. Necháváme si v autě mobil? Já teda ho mám pořád u sebe, proto v autě nenechávám, že jo, ale občas musí být na té nabíječce. Slovenský mobil se řekne mobil. Mobil. Já už si dělám srandu. Pardon, že jsem klules. Tak, mobil se umístil na třetím místě. Floy má 800 bodů. A celkově 3000, dohnala to. Tak, na řadě je Radka.
Radko, už se ti to vzdaluje docela. Já přemýšlím, co by mohlo být to nejvíc. Že? A já totiž jsem to prvně pochopila, jako co si nechávají v autě, když tam prostě to nechají, aby si to nemuseli druhý den brát. A to spíš znamená, jako co si tam zapomínají, mně přijde. Já to chápu, no, jako spíš to zapomínají. Ale ten vibrátor absolutně nesedí do žádný z těch. To je, ne, to je jako úplně to. Jsou zoufalci, co se snaží být vtipní za každou cenu. Oh. A nevím. Dítě. Dítě? Ano, tady. Nejsi tak hrozná. Ale já si myslel, že Radka bude jako nejvíc mimo tu notu, ale ona je tady jako z vás úplně ta největší, to největší prase. Že, co to kecáš, tak protože vznam no, tvůj čet, tak spermie, kondomy, dítě, to na to si všechno přišla ty? Jo. A že si na to dítě přišlo, protože tohle. Dítě je za tisícovku. 56 hlasů, 29,95 skóre, to je nejvíc typický, no, tady tyhle ty incidenty, kdy rodiče nechávají v letě děti v autě zavřený a pak to ty děti nerozdejchají. Smutný, hnusný, ale... O, je to smutný. Mně se to teda nikdy nestalo, jo, abych to řekla takhle. Takže moje ségra vede, teďka je na řadě Ninka. Tak zkusme peníze. Peníze. OK, když na to dobře. Vidím tady peníze. Peníze tam nevidím, takže peníze budou muset stačit, ale není jich dost, jenom 5. Bohužel. Pardon. Tak, oj. Hele, jak jsem říkala na začátku odpadky a ty si potom říkal, že smetí si do toho počítal taky? Ano. Jo. To je tak nějak synonymum. Já furt nechápu, jak to, že tam prostě se nikde neumístil McDonald's. Teď to prostě musí být úplně první věc, co se všichni nechávají v autě, nebo jezdím s někým špatně. Jsou to petky třeba? Petky? McDonald's? Petky nebo McDonald's? Smetí, ne? Volím si petky. Petky, dobře. Petky, flašky, láhve. Ne. Radko? Myslím myšlením tvého četu. No. To ti zatím vycházelo docela. Zapalovač, nevím. Zapalovač. Třeba to tam někdo dal. Zapalovač. To je od těch cigaret zase, viď? A jo, ty vlastně oni vlastně nekouřijou. Jo, oni už nekouřijou, to ani nemusíš zapalovat, mají ty vapa. Jo, to je pravda. Zapalovač nevidím. Zapajovač. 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 Tam taky nevidím. Bohužel. No ale to je čas na nápovědu. Ninka ještě není dostatečně vzadu, takže opět všichni budou v kolečku a nápovědu tohle kolo dostane. Loví. Tak, ale nejdřív Ninka. Půjďme tak, půjď také něco benzín. Necháváš v autě benzín. Jo? Definitivní odpověď. Okay. Dobře. Takže benzín. Benzín tam nevidím. Tak, na řadě je Flowy. Tak, Flowy... Moje odpověď bude trošičku vágnější, za to se předem omlouvám. Přijímám. Ale... No. Můžeš mi to ukázat, jedna z tvých odpovědí, co jsi tady řekla,
Tak vlastně ta správná odpověď se nachází uvnitř. Správná odpověď se nachází uvnitř jedné z těch věcí, co už si tady řekla. Co už jsem řekla? Co už jsem řekla a nevyšla? Fuck. 37 vteřin, počkej, já tam mám napsaný věci, co jsem řekla. Aha. Tuška a papír, to je úplně magie, děcka. Ty vole. Ty kráso, hej, já vůbec, já jsem se zmátla úplně sama. Já nevím, hranolky třeba, já nemám nejmenší tušení. Hranolky. Hranolky v petce třeba, jo? Okay, no! Dobře. Já jsem se zasekla na tom, že jsem řekla ještě McDonald, nevím. Okay. Tak, hranolky. Píšou ve Slovensku úplně stejně, jenom abych vzdělával. Já se třeba vzdělávám, nejsou nikde. Nikde má v autě hranolky, všichni mají čistý auta. Zkusí Radka. Ty jsi říkal, že to bylo v něčem, co říkala Flowey, tak no, to bude... No, hodně štěstí. Tak to bude buď nějaký hamburger, nebo kola. Hamburger jako v čem? Jako v petce, nebo... Ona hamburger bývá v tom... Říkala McDonald. No a nakonec šla s petkou. Tak to bude kola, nebo voda? Kola. Dobře. Kola. Takže kola. Okej. Okay. Kola, kola, nic. Tak bude to chtít ještě jednu nápovědu, já se mluvám, vždycky ty moje první jsou takový jako, že skoro je lepší nedostat tu nápovědu. Tahle ta už bude lepší, slibuju. A dostane i Ninka, zaslouženě, ta teďka potřebuje nápovědu, takže Ninko. Ta věc, kterou říkala Flowey. Já doufám, že ji říkala. Ve které je ta správná odpověď, tak je peněženka. Jsem hovorila peníze. Jaký mám pocit, že jo? Ty vole. Co je v peněženky? Občanský? Techničák? Já už vím, co to bude. Ne. No? Je to tvoje definitivní odpověď? Ty vole, peněženky jsou peníze, techniče, karta, kreditná. Ty vole, já nevím. Počka, Flowey to left nula. What the fuck? Tak dajme techničák a vyřešme problém. Nevidíme Flowey. Techničák. Dobře, řekla si techničák. Já tady mám něco trošičku jiného. Ale techničák je technický doklad. A doklady... Technický preukaz. ...byly na pátém místě. Lady Hunigan získá 600 bodů a dotahuje své sokyně. Tak. Děkuji. Flowey nehraje a nevysílá svoji webku ani. Já jsem nedělala vůbec nic, nevypadlo mi internet nic, prostě to spadlo ten program a teďka mi nejde připojit moje webka, takže... Viním Franta Boto, Franto. Samozřejmě. Jo, no, samozřejmě Adu. Zase. Tak dobře, když to Flowey vyřeší, tak my jdeme na otázku číslo 3. Zatím to velice cením, jak to je vyrovnaný, fakt se mi to líbí. A otázka číslo 3 je... celkem vágní. Jo. Otázka je, jmenujte věc, co vždycky najdete v parku. Ne. Se vždy dá najít v parku. Tečka. Tak. Píšte vždycky, až hodíte časomíru na tom streamu. Ať nemáte špatný to. A teďka se nám trošičku přehodilo pořadí. Trošičku se nám přehodilo pořadí. Teďka měla Lady, takže jede Flowey. Jo, sorry, takže no. Necháme Flowey začít, pak bude Radka a to nový kolo už zase
už začneme tak, jak to máme v tom sloupci. Tak. OK, ještě 34 vteřin. Katko, zvažovala si nějaký alternativy, než jsi rozhodla si celý ten pokoj namalovat na zeleno? Ne, ze začátku ne, ale zjistila, že to jde i na modro. A pak jsem zjistila, že bych to mohla nechat normálně, no. Že to budu přemalovávat zpátky. Budeš přemalovávat zpátky? To se to zelená nelíbí. To jako je to lepší bez tý zelený, no. V takovýmhle případě. Nebo víc jako takový odstín, co mám já. Jo, když to srovnáš, tak to vidíš docela, ne? Dobrý, jdem. Musíš mít takovou, fakt jako, takový ten perfektní odstín. Dobře, jedem. Tak jo, takže začíná flowy. Je mrtvola ve hře? Dokončen. Mrtvola je ve hře, ano. Ano. V tom případě mrtvola, to je úplně jasná volba. Jo? No jasně, to je první, co by šla hledat do parku, ne zábavu nebo takhle, mrtvoli. Dobrá. Dej mi ten tisíc, fajn. Dej mi ho rovnou. No. Mrtvola tam není. Nebo takhle, mrtvola má 11 hlasů, 6,66 skóre, ale těsně se tam nedostala. Takže tak, no, bohužel. Tak, vidíte, nesklamám. Teď bude na řadě moje drahá sestra. Já si myslím, že do parku chodí nejvíc lidi s pejskama a že tam můžeš najít hovno. Experiment. Jo, no. Tam určitě víš, řekli. Takové to vždycky můžeš odpovědět na každou otázku, prostě co tam najdeš, hovno. Ale já myslím, ne, já myslím opravdický hovno. Ej, jako že nic tam nenajdou. Opravdický hovno. Mm-hmm. Psa od lidí. Jakýkoliv hovno. Okay. Hovno se slovensky řekne hovno. A je tam hovno. Je to tam nejčastější odpověď. Segra dostala dalších 1000 bodů. Dobrý hovno. Tak, dobře. To nám začíná na novo a na řadě je Ninka. Tak já půjdem na jistotu a podle mě děti. Děti v parku. Mhm. Dobře. Fajn. Dobře. Máme tam děti, ještě napíšu děti. Děti tam nejsou, děti tam jsou... Jedny, jenom jedny. Jistota nějaké... Čo? A to já smyslel na jistotu. No, kurník. Na jistotu já vůbec nerozumím, jako rozmýšlet, čo je to očividně. Si ho musíš víc číst, člověče. Tak, anebo to je ta převaha těch českých streamů tady. Hrozný. Tak, Radka? Já zase už. Vynechal jsi někoho? Ne. Jo, ještě dvakrát dítě tam bylo, no, pardon. Ale pořád... Ještě dítěťa. Takže... Ne. Můžu, jo? Můžeš. Že bezdomovec. Bezdomovec. No. Radko, ty jsi někde napíchla na mě. Ne, Radka je dobrá, prostě to je rodina, kámo. Já jsem prostě dobrá. No, jako... Děti, jako, no, bezdomovec, 62 hlasů, 30,07 skóre, Radka vyžala už druhou vyšší odpověď, úspěch, teda sakra. Nevím, kam mačkám, pardon, ty vole, Radko, ty nedostaneš už ani jednu nápovědu za celou soutěž. Nepotřebuju. Sebevědomí, hezky, ok, dobře. Tak to jo. Tak to beru, tak jo. Tak flowy. Ti ukázat, že jí doženeš brzo. Chybí tady nějaký sexuální napětí, takže myslím, že třeba ty kondomy bychom mohli nacházet v parku. Kondomy. Ale jako, no, jo.
Když tam nejsou mrtvoly, tak by to mělo mít happy end, takže používali ochranu, takže kondom. To je dobrý příběh, co se mi stalo v hlavě zrovna. Páni. Takže místo... Dobře, chápu, ok. Takže legální sex v parku. Mhm. Důkazy. Kondom. Měl méně jak mrtvola, 8 hlasů, 4,07 skóre. Ale jako jo, napsali to tam jenom prostě ne dost na top 6. Zkusí zase Nínka. Tak zase zkusím tu tvoju mamku. Tvoje máma, je v parku tvoje máma. Zase to někdo napsal v blbým pádě. Tvojí mámu. Okay. Tvojí mámu a to je všechno. Tvojí mámu je tam čtyřikrát, ne. Ani tady tvoje máma nebyla dobrá volba. Ne, mě člověk vždy poradil, keď nebudem vědět, že mám pojede tvoje máma, ale očividně nic. Okay, no tohle zrovna nejsou otázky pro tvoji mámu moc, no. Radko? Okay.